zadal jsem známku výbornou, i když to není zcela ideální, teda je to známka výborná, bez nějakých velkých ambic. Jo? Tady jsem vzal známku velmi dobrá, a to především, tak jak jsem to odůvodňoval, vlastně ten obličejový typ té fenečky, vlastně velmi krátká ta nosní partie a široká. Jo? Což není naprosto typické pro čivavy, je to takový jakoby malinký bůdloček, je to prostě ten, který se nám sem tam a přestože někdo zvýhodňuje tady ty nosní ty krásné nosy, tak si myslím, že to není ta cesta u čivav. Jo? Stojíte také v tom pořadí, jak byly hodnoceny? Jo. Takže hodnotím tady vlastně pořadí, ale říkám, bude to bez caců, bez tajců, jo? Takže 1, 2, 3, ano? 1, 2, 3. Jo? Bez ohodnocení tajců. No jo, dík. Dík.